Tak, ahoj ženy, já vás moc vítám u našeho rozhovoru, u dalšího ze série rozhovoru. Tentokrát mám velké štěstí, protože mé pozvání přijela Bára Lapčíková. A Bára Lapčíková, to není jen tak někdo, to je vlčice z vlčí stezky. Já jsem ji poznala takhle před několika lety a úplně mě to ohromilo. Ona vždycky vysílala z karavanu takové meditace a ženské kruhy dělala vždycky. A byl to úplně jiný svět, pro mě tehdy neznámý. A tak jsem velice ráda, že vás teďka také do toho svého tajného, neznámého, magického světa pozve. Tak, Baru, já tě moc vítám tady u nás ve skupince Za svým snem krok za krokem. A Baru, prosím tě, ať tě tady nepředstavuju nějak komplikovaně. Mohla by ses představit ty, kdo vlastně si co děláš? Kolik máš dětí? Jo. Tak. Děkuju. Já jsem chtěla poděkovat za pozvání a je to takové milé, když mi tak někdo vlastně řekne, no já tě sleduju už nějakou dobu, jo, protože já mám pocit, že jsem jako furt stejná, že mě furt jako nikdo nezná, jo, že jsem to pořád já a vždycky mě to velice překvapí, že mě vlastně někdo sleduje. Přitom vím, že mám jako nějakou komunitu už kolem sebe, ale nějak jsem si na to ještě nezvykla, tak mě to vždycky tak hezky zahřeje, takže děkuju za pozvání. Já jinak vysílám jenom, abych ještě to tady ujasnila z dodávky, která už asi 6 let nejezdí a je to taková moje pracovna, protože jinde se nemůžu zavřít a doma, jako. Protože mám 3 děti, ptala se, kolik mám dětí, mám 3 kluky. Nejstarší mu je 5 a nejmenšímu rok. A co dělám? Smečka. No, to jsou ti moji muži, všichni moji muži. A já jsem průvodkyně k opravdovosti, k takové té vnitřní autenticitě, k tomu, kým doopravdy jsme pod všemi takovými jako rolemi, maskami, co je vlastně ta naše rizí esence. A myslím si, že o tom se budeme i dneska hodně bavit. A zároveň jsem i koučka, načítám informace z Akáši, což je takové jako informační pole, kde je úplně všechno. Já říkám, je to takový vesmírný Google. Načítám hlavně dary duše a různé bloky a limity a vztahovou karmu a takové věci. A teďka právě nejvíc žiju tématem osobní medicíny. Toho, že všichni máme nějakou jedinečnou esenci, ono to hodně souvisí s tou opravdovostí, s tou autenticitou. A tu jedinečnou esenci třeba jsme na ní jako zapomněli, nebo ji úplně nezáříme do světa, mohli bychom ještě víc, protože já pevně věřím, že od toho tady jsme, že všichni máme něco unikátního, co můžeme předat. A představuju si tak někdy ten svět, kdy to všichni budeme žít, jak to bude jako úžasné. To je taková jako moje utopistická vize. takže to teďka takhle dělám. No. A Boru, myslíš, že úplně každý, prostě i když jako to se stalo třeba mně, že třeba 5 let zpátky jsem si říkala, jako na mě není vůbec, ale vůbec nic zajímavého, speciálního, to nemá vůbec smysl se tím ani zabývat. Teď já jsem naprosto to je bez šance. Myslíš, že úplně každý se k tomu může postupně dopracovat? Jo, já jsem naprosto přesvědčená o tom, že ano. A já mám takové podobenství o drahokamu a blátíčku, které, pokud mě znáte, tak už jste ho určitě slyšeli, protože já o něm teďka hodně mluvím. Ale pokud mě neznáte, ještě jste ho neslyšeli, tak vám to řeknu. Já si tu naši jedinečnou esenci představuji jako nádherný drahokam. A je to v podstatě ta naše duše. To, co máme v sobě, takové to naše nejryzejší, nejkrásnější já, které všichni v sobě máme. Protože všichni máme duši. A my akorát jsme si tady tenhle nádherný drahokam jako zakydali blátičkem. Jo? A to blátičko, to jsou všechna taková různá přesvědčení, která jsme o sobě nazbírali během života. Nejsem dost dobrá, nejsem taková, nejsem maková. Jsou to různé masky, které jsme si dali, aby jsme třeba nebyli dál jako zraňováni. Pokud věříte na minulé životy, nebo na nějakou reinkarnaci, tak určitě tady do toho patří i ty zkušenosti z těch minulých životů. A my si takhle jako vlastně ten drahokam obalujeme tady tím blátičkem a pak úplně zapomeneme, že tam je. A pak se právě můžeme do sebe podívat a
nevidíme tam ten drahokam, ale právě tu hroudu toho bláta. A potom můžeme mít takový ten pocit, jako není na mě nic vlastně zajímavého, nic nenesu a tak. A já jsem to měla taky, jo, taky jsem měla pocit, že já nic neumím a furt jsem hledala to svoje poslání a furt jsem si jako říkala, že tak co já tady jako mám dělat. Ale v okamžiku, kdy začneme odkrývat tady ten drahokam, začneme se zabývat tím blátičkem a začneme ho tak jako umývat. A to už jako různě, jo, to je prostě práce s limitujícími přesvědčeními, nějaká třeba práce s nějakými bloky, nebo i s tím, že se mi v životě něco pořád opakuje, tak si to chci nějakým způsobem se na to podívat a tak. Takže začnu čistit to blátičko a pak najednou ten drahokam začne vlastně prosvítat. A já zjistím, že nejsem to bláto, že když zjišťuju, co všechno nejsem, tak zjišťuju, co naopak jsem. Což je vlastně ta rizí podstata, ten diamant. Takže to je ta odpověď, kterou já jako vnitřně vnímám, že je pravdivá, že opravdu všichni máme něco, co je ta naše osobní medicína, která chce zářit a která tady je. A můžeme se právě často cítit třeba frustrovaní, protože to nemůžeme projevit, nebo nedovolíme si to projevit, nebo to ani nevnímáme zatím. Tak právě jak to popisovala, že jak to začneš čistit, tak ten drahokam začne prosvítat, takže už aspoň víš, jako kterým směrem máš kutat, jako, protože když je člověk v tom blátě úplně, tak si říká, no a teďka jako a je tady něco a kde by to tak a kterým směrem a tak. To jsem měla ten pocit strašně dlouho, jsem si říkala, bych strašně chtěla dávat, jako já takhle přijímám od okolí neustále, prostě to moje okolí je naprosto úžasné, mám úžasné děti a úžasného manžela a úžasné lidi kolem sebe, všichni mi něco dávají pořád, já si říkám, já bych tak strašně ráda něco dávala zpátky, ale teďka, co to je, to, co mám dávat zpátky? Na baru, když takhle někdo stojí, takhle u toho bláta a teď si říká, no a tak teda, kterým směrem teda mám to archeologické kladívko. Co je ten první krok? Co mám udělat jako nejdřív, abych aspoň jako začala tušit, kterým směrem se mám vydat? Co radíš? Mě tam, jako když jsi mluvila, tak mi tam chodila odpověď jako tím, co mě nejvíc pálí. Jo? Co může být pro každého něco jiného. Jo? Takže někdo může mít třeba pocit, to blátičko jeho může být. Jsem vztekla a pořád křičím na děti. Tak co je za tím vztekem? Jo? Proč to tak mám? Třeba zjistím, tak já nemám vůbec dostatek času na sebe, začnu si dávat víc čas na sebe, začnu zkoumat něco, začnu třeba chodit tančit a zjistím, já jsem tak dlouho netančila, vždycky jsem to milovala. Jo, a už vlastně to postupně začínám takhle odkrývat. Takže začala bych vždycky jako tam, kde mě to nejvíce volá. A když vůbec nevím, tak za mě je důležité kultivovat bdělost. Jo, pro mě ta bdělost je... Popiš nám, prosím tě, protože to jsou vždycky takové pojmy. Já to vždycky slyším poprvé a říkám si, a co tím básník chtěl říct? Bdělost, to je jako... No a teďka... Jo, to je takové to jako sebepozorování. Jo? Kultivuju si tu pozici toho pozorovatele, který... Vlastně kdo je ten, který se dívá na to všechno, co se mi děje, jo? Kdo je ten, co vidí, tak já teďka křičím, nebo nějak se projevuju, ale zároveň je to i bdělost k těm svým myšlenkám, jo? Taková pozornost v podstatě by se dalo říct. Já tomu říkám bdělost. A protože my jedeme spoustu svého času na automata a prostě v mozku máme vyběhané cestičky a už to potom tam jako skočí a ty cestičky jsme si často třeba vyběhali ještě úplně v dětství nebo právě přišli na nějaké, nebo uvěřili jsme nějakým svým představám o sobě, o ostatních a už pak tom i zapomeneme na to, že je to jenom nějaký konstrukt, který jsme si buď vytvořili, nebo jsme si přebrali. A díky tomu, že začneme k tomu být bdělí, jo? Začneme vlastně zpochybňovat ty některá svoje rozhodnutí ve smyslu, mně se to dobře vysvětluje třeba na výchově dětí, jo? Kdy moje děti se mě třeba na něco zeptají, jestli něco můžu a já v první chvíli automatická reakce je ne. Jo, ale pak se nad tím zamyslím, zastavím se a řeknu si, počkat, ale vadí to mě, anebo mě to vadí z toho důvodu, že třeba co by na to řekla babička, jako,
jejich prababička, moje babička, jo, která vyrostla někde jinde a že ona třeba by to neschvalovala, tak jim automaticky řeknu ne. Ale přitom je to o tom, že mně to je vlastně úplně jako jedno a klidně jim to můžu dovolit. A to je vlastně ta bdělost. A nebo je to ta bdělost k takovým těm věcem, co sami sobě říkáme. Jo, že něco se mi nepovede, tak si řeknu, ježiš, já jsem ale blbá. A nebo si to neřeknu, protože nejsem, protože se mi jenom něco nepovedlo, všichni děláme chyby. A je to i spojené s takovou... Takové to, že člověk by se měl čas od času zastavit a jako zkusit to tak jako čeknout. A co když by to šlo jinak? A co když to není pravda? A náhodou nešlo by to i jako jinak? A to jsou takové věci, které člověk považuje nejdřív za úplně absurdní. Třeba proč, nebo jak by mohlo dvouleté dítě krájet okurku. Pak se ukáže, že mohlo, protože když se mu to vysvětlí a když teda vedle něho člověk stojí, tak krásně by mohlo. Ale jako, no, v té první chvíli ne, to jako nepřipadá v úvahu. 2 metry od nože, tak. Ano. Takových věcí je. Jo. A ono to je i ta bdělost je třeba ke svým emocím, jo? Protože často já se třeba můžu cítit jako nějak nespokojená, něco mi vadí, ale často si nedám ani ten prostor na to, abych si s tím na chvíli sedla a abych si to jako procítila, promyslela, nebo si říkala, tak co mi teda vadí, jo? Co tam je, proč jsem taková, proč najednou se necítím úplně spokojená. A často třeba co se týče emocí, to je taky jako druh takového blátička. V tom smyslu, že já vnímám emoce jako zprávy z vnitřního světa, ale v okamžiku, kdy my ty jako emoce nechceme vidět, potlačujeme je, takhle na ně tlačíme, tak oni zase na nás takhle tlačí zpátky. Jo? A vnímám, že ten krok k tomu, jak to vyčistit, je si tu emoci prožít, ale zároveň na ní nenaskakovat. Já si to představuji jako vlnu někde u moře na pláži a teď jede emoce, že jo? A já, jako když se tam budu takhle snažit jí odtlačit, tak mě stejně semele a možná to bude ještě horší, než když bych ji nechala přes země jako takhle projet. Ale pak je ten druhý extrém, kdy já se do té vlny jako položím a nechám se s ní ještě tak jako mlít na břehu, ale úplně zbytečně, už bych si klidně mohla stoupnout a nemusela to vůbec řešit. Jo, tak i v tom je ta bdělost třeba tady v tomhletom směru, že si říkám, aha, tak teďka jsem nějaká pořád naštvaná. A proč jsem naštvaná? A nejdřív si třeba myslím, že mě štve manžel a děti, ale pak zjistím, že jsem třeba naštvaná, protože mám na sebe málo času a v okamžiku, kdy si udělám ten čas na sebe, řeknu si, dobře, tak teď potřebuju 20 minut na procházku, tak se jako přijdu úplně jak vyměněná a je to zase jinačí, že? Ale kdybych se nezastavila v tom prvním okamžiku, jako aha, tak já tady teďka najíždím zase na nějaké třeba programy, na nějaké to blátičko, žiju to blátičko a ne ten drahokam. A teď jsem se tam sekla. To nevadí. Jo, že bych představuju jako poselstvo, že prostě já jsem, ale jako to poselstvo, já jsem ta královna, co přijímá to poselstvo, takže oni mě nemůžou zastřelit. Oni prostě, když tam přijde ozbrojená horda, která mě jde sdělit, že někde někdo překročil mé hranice a teď jsou z toho strašně rozlícení, protože prostě to. Tak mým úkolem je teda přijmout zprávu, zjistit, že teda skutečně tam překročili hranice a co já s tím udělám jako královna, že teda pošlu tam nějakou jednotku, nebo budeme mírově vyjednávat, nebo co s tím udělám diplomaticky, nebo jako, jak to budu řešit, to je můj úkol a můj úkol není s tou hordou jít do hospody a teďka prostě, a oni jsou hrozní a teďka nám tam tak to není můj úkol, takže já si to občas představuju takhle, že teda poselstvo přišlo a přineslo zprávu a není můj úkol teda s poselstvem v hospodě řešit teda, jako. To je moc pěkná představa, jo. Já mám ráda tady ty takové metafory a přirovnání a tak. Takže tak děkuji ti za ní. My jsme byli ve zpracování blátička a najít toho diamantu a šlo to přes bdělost. Takže první krok, který radíš, je prostě dívat se a do toho svého nitra, co nám vlastně jak kdyby hledat, jak vlčit se tu stopu, kam nás to zavede, aby jsme ji mohli najít, tak musíme vědět, odkud jdou signály. A ty signály možná teda budou to, co nás buď to trápí, nebo pálí, nebo rozčiluje, a tam se podívat teda a tam to více zkoumat. Tak jsem to a nebo i
Jo, úžasné. Jo, anebo i třeba jenom to, jak o sobě mluvím, jak smýšlím, jo, protože v podstatě já to všechno můžu rozdělit buď na nedostatek nebo hojnost. A nemyslím teď nedostatek finanční a hojnost finanční taky, ale i třeba časovou nebo toho, jak jsem už říkala, jak o sobě mluvím. Jo? A poznám to jednoduše tak, že když je to z pozice té hojnosti, tak třeba v těle cítím takové jako rozšíření. A to, že já jsem ten tvůrce, že já si to tvořím, když to v tom nedostatku je hodně takové to myšlení obětí, něco se mi děje, život se mi děje. Jo, je velký rozdíl říct, nemám čas, nemám na to čas a není to teď pro mě ta priorita, protože 24 hodin máme všichni. Že jo? A jak s nima naložíme, nemůžeme stihnout všechno, na to už jsem si došla, ale jak s tím naložíme, tak je jenom na nás, takže zase ono i to blátičko může být to, že já jsem vlastně ten chudák, který nemá na to čas, nemá na to peníze, jo, a najednou ono se mi to děje. Ale to jsou všechno věci, které já si, když si zvědomím, tak si můžu říct, ale já už to chci jinak, protože vždycky, když si u sebe najdu nějaké přesvědčení, třeba, že není na mě nic zajímavého, tak já si můžu s tím sednout a můžu si říct, no a slouží mi to, tady to přesvědčení, anebo mi neslouží. A v okamžiku, kdy mi neslouží, tak je to moje přesvědčení, tak to můžu změnit. A můžu se rozhodnout, že najednou, ono to jde postupně, jo, ale že si volím nějaké jiné přesvědčení. Třeba jsem na cestě k objevení svých darů. Jo, když dobře, nemusíme si hnedka, ono někdy, já s těma afirmacema, nebo teď jsem trošku přeskočila, jo, někdy ty přesvědčení můžou být taková, že jim ještě úplně nevěříme. A když jim ještě úplně nevěříme, tak se nám těžko můžou přijímat. Ale v okamžiku, když si tam řekneme takové, jako jsem na cestě, nebo objevuju to, nebo učím se to, tak je to takový mezistupeň k tomu, abych přijala přesvědčení, ano, mám unikátní medicínu, kterou vlastně tady na světě někdo potřebuje a chce a já můžu ji sdílet se světem a můžu zahařit s tím drahokamem. A Baru, máš na to teda nějaký postup nebo program, protože takhle v tom našem rozhovoru my už se bavíme normálně 17 minut a teď jsme udělali první krok, jenomže tady jako vidím, že ta cesta jako existuje, že to máš jako promyšlený, ale v našem rozhovoru to nemáme šanci prostě projít až do konce. Ani se to nebudu pokoušet, protože to by nedopadlo. To se musí postupně mít. Já ti to ještě zhrnu, jo? Na mě teda určitě něco bude, když to říkáš, ale když já nevím co. A teďka já bych tomu svému okolí chtěla teda ty svoje dary nějak jako přinést, aby z toho taky oni měli radost. A první krok teda bude zkoumat děle, tam mě to potáhne, ale co dál, jak to, jako máš teda na to nějaký postupy vymyšlený? Mám, já ti ho tady zhrnu. Mám na to teda celý program, který se jmenuje Najdi svou medicínu, jestli se ptáš tady na to. A teď budu dělat i takovou akci aktivace poslání, kde se budu hodně bavit právě o tom, co to je poslání, protože my často máme pocit, že to je jako něco, co nám musí přijít a musí to být něco jako obřího, což já osobně si nemyslím. A o tom budu víc mluvit na tom workshopu, ale co se týče hledání těch svých darů a té své osobní medicíny, tak pro mě se ta medicína skládá v podstatě z 3 částí. Je to naše nějaká minulost, čím jsme si prošli, ta transformace, kterou jsme zažili. A i to, jak se na tu transformaci díváme, protože na to se zase můžeme dívat z pozice nedostatku nebo z pozice oběti nebo z pozice toho tvůrce. Ve smyslu, když dám úplně konkrétní příklad, tak mě, když bylo 16, tak se zabila moje máma. A já jsem dlouho jako byla já chudák, prostě zabila se mi máma a všechno se mi zhroutilo a toto. A oni ty pocity jsou samozřejmě jako validní a důležité, je potřeba si to prožít, ale tak je důležité si vlastně z toho vzít tu transformační hodnotu, kterou mi i ty nepříjemné věci, na těch se většinou nejvíc jako naučíme, nejvíce ten diamant jako vytvrdí, jo. Tak přetavit právě
v ten dar, protože vždycky ve všem je nějaký dar, jo, a já vím, že kdyby se to nestalo, tak se možná tady spolu takhle nebavíme, protože mě ta její smrt v podstatě nasměrovala na tu cestu seberozvoje, možná bych na ní šla i tak, ale tohle tam jako vnímám hodně a mluvím o tom i jako o svém posvátném zranění, kdy mě vlastně dala v něčem obrovský dar. Jo, takže část té medicíny je to, čím jsme si prošli, co jsme se naučili, kým jsme se za tu dobu stali. A nemusí to být nic tak dramatického, jako smrt rodiče, ale všichni máme nějaké příběhy, ve kterých my jsme ti hlavní hrdinové vlastně. A můžeme se podívat a můžeme to tam najít, co nám to dalo, co nám to přineslo. A to je jedna část té medicíny. Druhá část je, to už jsme trochu naťukli, a to je ta bdělost, protože ona spojuje i tu minulost. Já si tu minulost můžu vyřešit nebo pohled na ní, nebo ty dary najít vždycky jenom v té přítomnosti. Teď, když se zpětně podívám třeba, jo, tak to tam vidím. A v té přítomnosti tam mám, kým jsem, jak jednám v každém okamžiku. A jestli se to třeba shoduje s hodnotami, které já zastávám, nebo které já mám, jestli tvořím ten svět, který chci vidět, protože ten zase tvořím z té přítomnosti. A další částí a taky do toho ještě patří takové ty jako přirozené dary, které máme, které z nás často jdou jako sami a my je často ani nevidíme, protože nám to přijde, že to je jako, že to mají tak všichni. A tomu se klidně můžeme zeptat ostatních lidí, nebo si to právě začít si toho všímat. No a pak je tam třetí část a to je ta budoucnost a to je to, čím já se chci stát, protože já nemusím čekat na povolení. Třeba když chci být koučka, tak nebudu čekat na to, až mi někdo řekne, jo, ty můžeš být koučka v tom smyslu, jako běž to studovat, jo, nebo běž na toho certifikačního výcviku, ale můžu se rozhodnout sama ze sebe, aha, tak já bych chtěla jít tímhletím směrem, tak co vlastně potřebuju, co se potřebuju naučit, abych se tam dostala, kým se potřebuju stát. A tak se vlastně stále víc a víc stávám tady tím člověkem, kterého já si jako vysním, najdu tam ten směr a to je taky součást té medicíny, že to není jako nic statického v tom smyslu, tak a teďka to mám takhle a teď jsem tohle umím a tohle zářím. Ale furt to vlastně objevuju a furt to tam ještě můžu nějakým způsobem ten diamant jako leštit. A Baruš, jsem se chtěla zeptat, a ty vlastně pracuješ takhle se ženama na ženských kruzích a pomáháš jim objevit tu svoji autenticitu a ty jejich dary. Můžeš nějak zhrnout nebo říct, jako určitě jsi viděla ty ženy na začátku a potom po té proměně, nebo potom, když už se posunuli dál, jaký je to pocit, když prostě člověk přijde úplně, vůbec neví, jako kterým směrem ten diamant hledat, kde to je. A potom po nějaké cestě už jako objeví, kterým směrem už ho má a teďka už ho jenom leští. Jak se to projeví na tom člověku? Dá se to poznat i takhle, jako když ho potkáš na ulici, když s ním mluvíš? Jak ta proměna vypadá? Můžeš nám to nějak přiblížit? Jo. Já bych asi neřekla, že tohle se přímo řeším na ženských kruzích, ale třeba když načítám Dary duše, tak tam často potom z těch lidí jako zahří takové jako uvědomění a dosednutí do toho, že jo, tak tohle nesu, třeba mě to ani nenapadlo, že tohle je ten můj dár, nebo že to mám, ale většinou potom, když to slyší, tak úplně říká, no jasně, to je úplně logické, mám to tady. Mě to nenapadlo. Ano. Ale já to vnímám, protože mám kolem sebe ženy, takhle, co jdou za tím svým posláním, září právě tu svoji medicínu. A já myslím, nebo vidím to, že jde to vidět. Já mám pocit, že ti lidé úplně září, protože vlastně můžou být sami sebou. A to třeba pro mě je jedna z nejdůležitějších hodnot, abych mohla být sama sebou, abych mohla být opravdová. Největší kterou si dovedu představit, jako tvořit to, co je mně přirozené v čase, který já chci a ještě vidět ty výsledky, tak já si myslím, že to je právě to nejvíc, jako co si můžeme představit. Jo, je tam jako i taková vlastně vnitřní spokojenost. Já když
vím, proč tu jsem, což třeba mimochodem bylo něco, co já jsem si teď nedávno uvědomila, že právě ta moje životní spokojenost i vyvěrá tady z toho pocitu, že vím, že jsem na správném místě ve správný čas. A neznamená to, že by to bylo jenom jako, vždycky říkám, svět, ve kterém jednorožci bylijou duhů a všechno jako v růžovém opadu a tak. Ne, všichni jako máme výzvy a na nich často rosteme a jako dějí se i věci, které nejsou úplně třeba příjemné vždycky a tak, ale já to vědomí, jako že jdu správně, tak je úžasné. A já to přirovnávám k tomu, když jdeme po nějaké turistické značce. Jo? Já si zvolím, že chci teďka po zelené, protože jsem si v té budoucnosti řekla, aha, tak já se chci stát tady tímhletím člověkem, já chci dělat tohle. Takže si zvolím nějakou cestu a teďka vidím jednu značku, vidím třeba 2 značky dopředu, ale dokud nedojdu k té další, tak třeba nevidím. Takže jsem na cestě, věřím, že jsem správně, vím, že teď zrovna tady jdu po zelené. A taky to neznamená, že to nemůžu změnit. Jo? Třeba se rozhodnu, že aha, tak já bych teď radši chtěla jít po červené. Tak budu zase po červené, ale to vědomí, že jsem na té cestě, na té správné, kterou já jsem si vybrala, tak to je jako k nezaplacení, bych řekla. Tak, ale to je právě taky přes tu bdělost, protože občas člověk se nějak dostane na cestu někoho jiného a ani to neví, protože to považuje za normální. No a najít tu odvahu si to uvědomit, tak to je taky jako jeden z prvních zásadních kroků. A nebo někdy jako je to i naše cesta, kterou jsme si vybrali, třeba nám to někdo poradil, nebo jsme si mysleli, že to bude jako ta dobrá cesta a pak už po ní jdeme dlouho a zjistíme, aha, tak ale už jsem nespokojená. A co teda s tím můžu dělat? A ono se to nespokojenost může projevit jako v něčem jiném, než vyloženě třeba v té práci nebo tady v tom, ale už tam vnímám to, že teďka mi to úplně uteklo zase, ale už tam vnímám, že už jako jsem dlouho na té cestě, která vlastně není moje a zase potřebuji se vrátit k té bdělosti, abych si na to přišla. Jo, zase je to, aha, tak proč se cítím? Protože na té cestě už mezičase trošku vyrostla a teďka ta cesta se potřebuje změnit, protože ty se změnila. To takhle jako taky někdy bývá. No, to je... Ano. Tak. Ale někdy tu změnu jako nechcem. Někdy si tak urputně jdem, jako já jsem si to teďka takhle řekla, že to takhle bude a půjdu si zatím. Což je to i ta práce sama se sebou uvědomit si, že aha, ale to, co tady tu cestu, kterou já teď jdu, jsem si vybrala 5 let zpátky a už jsem vlastně jiný člověk. A Báro, ještě jsem se teda chtěla zeptat dneska, když teďka jde do světa tento rozhovor, tak je 2.10. A teďka ty máš ten workshop, kde se to bude řešit víc do hloubky a konkrétně, aby si tím člověk skutečně mohl projít, protože když to takhle slyšíme, tak je to super, ale je potřeba prostě skutečně projít ty jednotlivé kroky. Tak to bude teďka někdy brzy, ne? Ano, 4.10. A to bude normálně zadarmo, nebo to kde se tam k tomu můžu dostat, kdybych si to chtěla projít? Je to zdarma teďka. A dáme tady asi odkaz, ne? Nebo někam jinam ho chceš dát. Kdo bude chtít z baru projít, protože říkám, já jsem takhle z baru zažila už jako některé věci, kdy ona provázala. Je to velice příjemné, protože skutečně člověk se zastaví, naladí se sám na sebe a teďka v baru ho vede a on prochází. A teď na té cestě objevuje ty věci, které by sám se k ním dostával těžko nebo nedostal vůbec. Takže skutečně je dobrý o tom nejenom slyšet, ale skutečně to z baru prožít a projít. Takže jsem moc ráda, že jsme se zrovna strefili, že teda jako je ta možnost, takže určitě hledejte někde nad videem, pod videem, vedle videa odkaz a kdyby něco, tak napište a my vám to pošleme. Nebo vrátíme. Tak, vlastně. Jo. Ona jako ta adresa je celkem jednoduchá, jo? Je to www.měsíčnístezka.cz/poslání. Kdyby náhodou. Tak právě, Baru Vlčice. Já si strašně vzpomínám, to bylo, já nevím, 2-3 roky zpátky. Ty právě tady jste maringotky nebo karavanu nebo obytňáků vysílala. A to bylo už jako v pokročilém podzimku. A
to bylo právě na téma vlčice a divokost a přirozenost a autenticita. A normálně ti šla takhle pára od pusy, jak vlčici, protože prostě jak v tom karavanu bylo zima, tak to bylo takhle. To mělo velkou atmosféru, to bylo dobrý. Jo, to vidíš, to jsem si asi, já si tady jako normálně topím, jo. Už tady mám dokonce kamínka, jinak to je dodávka, co už nejezdí. Ale to jsem asi tehdy si nechtěla nějak přitápět, nebo jsem tady byla jenom na skok, takže je to možná, no. To bylo dobrý tehdy, jako to. Tady ta divokost, to je veliké téma, úžasné téma, právě proto tě tak strašně ráda sleduju, protože to je to naše úplně nejhlubší, nejautentičtější, to je jako, to mám ráda. No a objevení toho našeho, toho, co můžeme dávat ostatním, tak to mám taky velice ráda, protože to je něco, co skutečně jako chci, takhle pro své okolí a pro svého manžela, pro své děti a vůbec pro ty, co mi něco dávají, tak něco vracet zpátky a teďka jako objevit, co to je, tak ještě stále jsem na cestě, řekněme to asi takhle. Tak jsem ráda, že Baru existuje a že máš mapu nebo cestu, po které prostě člověk může jít a kde si to může tak nějak víc sám. Jako každý si to nacházíme sám, ale je dobré teda jít s někým. Takže jsem ráda, že to takhle nabízíš. Děkuju. Teď jsem se ztratila zase já. To nevadí. Tak jo, Baru, takže ještě něco, co bychom chtěli naťuknout, nebo doplnit, nebo říct. Teďka. Napadá. My se pomaličku rozloučíme. Já bych asi ještě chtěla říct, že tak vnímám, že naše duše nás vždycky vede k tomu našemu. Ale my někdy ji neúplně jako slyšíme, protože ona neřve. Ona mluví takovým jako tichým hláskem, nebo s každým možná mluví jako různě, protože každý to vnímáme trochu jinak. Jo? I když třeba vedu nějaké meditace, tak někdo to vnímá přes tělo, někdo vidí obrazy, někdo může i slyšet nebo něco cítit nebo tak. A chtěla jsem říct, že když si uděláme naslouchání své duši prioritu, v tom smyslu, že každý den tomu dám nějaký prostor, třeba 5 minut aspoň. A neznamená to úplně nutně, že si jako sednu do lotusového květu sedu květu klidně taky. Květu, ale nechci říct květu, ale lotusového sedu, ne květu. Ale prostě si třeba jako fakt dáme jenom ten čas na to stišení a na to naslouchání, tak ona k nám začne promlouvat víc a víc. A když ji potom začneme naslouchat, tak nás povede. A povede nás k sobě vždycky, k nám, k té naší medicíně a je to vlastně prosté, i když to není úplně jednoduché to udělat a je to naslouchat sami sobě a jít si zatím. Baru, přesně tak. Cítím, že ten hlasek je, prostě mám v hlavě spoustu ostatních a tak ten hlasek prostě nemáme šanci. Aktivně ho hledat a aktivně k tomu jít. A není to hned. Já bych tady jenom dodala totiž, že my si třeba jednou za týden řekneme jako tak a teďka bych chtěla nějaké vedení, nebo ani ne za týden, jako prostě třeba za měsíc. Jenomže ono naslouchat svoji duši, naslouchat své intuici je v podstatě něco, co se můžeme naučit, co chce cvik. A může se stát, že ne vždycky dostaneme tu zprávu. Někdy budeme mít tu hlavu, jako nás přeruší ty myšlenky, protože zrovna budu mít 1000+1 věcí, které musím zařídit, protože já nevím, začátek školního roku nebo něco a je to v pořádku. Ale tím, že tomu dám tu prioritu, tím, že si řeknu, prostě každý den si takhle na chviličku sednu, tak tím se ten hlásek bude ozývat víc a víc. A tak k tomu ta cesta, no. Taky tomu hlásku rozumí. Čas přijde něco. Nějaká zpráva a já teď plánuji padovat. Takže to je teďka výzva.
naučit se s tím, komunikovat. Tak ono jako někdy, já jsem taky vždycky mývala problém, si říkám, tak jde to z hlavy, nebo to jde jako z mysli, nebo jak to je. A přišla jsem si na to, že opravdu ta duše jako šeptá, že prostě neřve, že ten hlas té duše je takový jako vytrvalý, ale není to udělej tam to, bla, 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 ale je to spíš takové, no mohla by zkusit tohle, nebo mohla by zkusit tamto, jo. A ještě jsem chtěla říct, že někteří lidé to můžou třeba mít pocity v těle, jo, můžou si i říct, tak mám udělat tohle nebo tohle. A pozorovat si, jak se cítím při tom, když si sama sebe představím, že se vydám třeba touhle cestou, nebo když si sama sebe představím, že se vydám tou druhou. A já to tak mám hodně, že když je to ta správná cesta, tak tam cítím takové jako takovou expanzi, takové jako lehkost, takové jako ano, jo. A když to není úplně ta správná cesta, tak je to tak prostě takové stažení, jo. Při té expanzi může být klidně trochu nervozita, protože je to jako něco nového, ale je tam v podstatě není to jako, že se takhle celá prostě stáhnu a chytnu křeč, jo. Je to jako opravdu takové wow, to by mohlo být. Tak to je ještě taková rada na závěr. Baru, děkuju moc. A těším se potom někdy na měsíční cestě, nebo na kruh za krokem. Ve skupince jdeme do vlastně studujeme. Máme tam takové typy, aby se nestratili pocit. Jeden z těch typů, že znám přispěla takhle do skupinky, jak teda vlastně poznat, jak nesměřovat. Takže děkujeme moc. Já moc děkuji za pozvání. Já mám tady, mi přišel kocour, jo, kdybyste se divili tady, co se dělo, tak to je náš rodiček. takže tak. Jo, Baru, tak se mi krásně. Já taky moc děkuju, mějte se úžasně. Papa. Tak jo, papa.